To vás další video, který se týká psychologie, konkrétně Sigmunda Freuda a výkladu snů. A pokračujeme v podnětech ke snění a zdrojích snů. Vlastně jdeme na tu první kategorii, a to jsou vnější, neboli objektivní, různý podráždění organismu. Freud se samozřejmě zabýval tou starou literaturou, která se týkala snů, a přišel na docela zajímavý fakt, který je v těch dílech neustále zmíněn. A já přečtu teda vlastně něco z jeho knihy. Nuže, takových podnětů je velké množství. Od nevyhnutelných, jež souvisejí se stavem spánku, nebo ho jen někdy připouštějí, až po nahodilý podnět k probuzení, který je způsobilý, nebo určený k tomu, aby zakončil spánek. Do očí vnikne prudší světlo, ozve se nějaký hluk, nosní sliznici podráždí páchnoucí látka. Nechtěnými pohyby obnažujeme jednotlivé části těla a vystavujeme je pocitu chlazení. Změnou polohy si sami způsobujeme pocit tlaku a doteku. Štíbne nás moucha. Nebo nás na všechny naše smysly současně naléhá malá noční nehoda. Bedliví pozorovatelé sebrali velký počet snů, v nichž podnět zjištěný při procitnutí shoduje se s částí obsahu snu. A vlastně to šlo v tom poznat. Jo. Sbírky takových snů, vyvolané objektivním podrážděním smyslu, zde uvedu podle Jesena. Cituje tedy nějaký psycholog, ale ten má docela dobrý příklady. Každý zřetelně vnímaný hluk vzbuzuje příslušné obrazy snů. Hřmot bouře nás uvádí do středu bitvy. Kokrání kohouta se může proměnit v úzkostlivé volání lidí. Vrzání dveří zase vyvolat sny o vloupání lupičů. Ztratíme-li v noci přikrývku, sníme možná, že se procházíme nahý. Nebo že jsme spadli do vody. Ležíme-li v posteli šikmo a vyčnívají-li nohy přes kraj, zdá se nám třeba, že stojíme na okraji hrozné propasti nebo že padáme z příkrého vrchu. Dostane-li se naše hlava náhodou pod polštář, visí nad námi veliký balvan a hrozí, že nás pod svou tíhou pochová. Na schromáždění semene zase vyvolává smyslné sny. Místní bolesti vytváří představu vytrpěného trýznění, nepřátelských útoků nebo zraňování těla. Tady je vždycky roztomilý, jak Freud a ty další psychologové. Oni tak jako vždycky mluví a náhodou mezi to prostě dají nahromaděný semeno a podobné věci. No, jako kdyby se nechumelilo, prostě tak jako. A to je právě docela hezký, že oni zkoumali tu psychologii skutečně bez jakýchkoliv předsudků. Takže vidíte na tomhle tom příkladu, že to, co se děje venku během našeho spánku, docela dost ovlivňuje to, co sníme. My si to někdy uvědomíme právě u toho probuzení, že si uvědomíme, jo, ten zvuk, který nás probudil, byl ve snu vlastně tohleto. Ale ty jiné věci si těžko uvědomíme, že jo? Nevíme, že uprostřed noci, já nevím, se nás někdo dotknul, nebo jsme si odkrkli třeba, nebo něco takového a v tom snu se to v něco proměnilo. To už nevíme, že jo, zpětně, to bychom si museli natáčet asi. A proto se vlastně začaly dělat různý výzkumy, a to je docela zajímavý, kdy se pokoušelo záměrně něco způsobit. A tady je nějaký pan Mori, který sleduje pozorování snů vyvolaných na něm samém. Jo, a uvádí tady různý příklady, co se dělo. Lechtají ho na rtech a špičce nosu peřím. Sní o hrozném mučení. Kladou mu na obličej kuklu ze smoly, pak ji strávají, takže současně spadá také pokožka. Docela divoký jsem. Další den. Někdo škrábe nůžkami o pinzetu. Slyší zvonění, potom zvonění na poplach a je zanesen do červnových dnů revolučního roku 1848. Za třetí, dají mu čichat ke kolínské vodě. Tohle je vtipný. Je v Káhiře, v krámě Johanna Marie Fariny, potom následuje bláznivé dobrodružství, které nedovede reprodukovat. No, proč ne? Nějaký Indiana Jones. Za čtvrté, zkusili ho štípnout slabě do šíje. Sněl o tom, že mu někdo dal hořčičnou náplast a myslí na lékaře, který ho ošetřoval v dětství. Přibližují horké těleso při páté noci k jeho obličeji. Zdá se mu o topičích, kteří se vplížili do domu a nutí obyvatele, aby vydali peníze strkající jim nohy do nádoby se žhavým uhlím. Potom vystupuje hraběnka z Abrantes, která je ve snu tajemníkem. Za šesté, šestou noc mu zkusili nalít na kapky vody na čelo. Já jsem si teda myslel, že se bude zdát, že třeba se topí nebo tak, ale ne. Je v Itálii, silně se potí a pije bílé orvětské víno. A po sedmé, zkoušejí na něj několikanásobně pouštět světlo, svíčky filtrované červeným papírem.
Takže zjistili i barvu. A to sní o počasí, vedru, je znovu zanesen do bouře na moři, kterou kdysi prožil v průlivu La Manche. Tak tady vidíme všelijaký jakoby pokusy, které se skutečně děly. On tady Freud vlastně dává pořád dál a dál další pokusy, ale to podstatné skutečně na tomhle, co vidíte, je důkaz, který si můžete vyzkoušet i sami při svých pozorováních, a to, že vnější projevy se vždycky nějakým zvláštním způsobem transformují do toho snu a ocitnou se v něm.